přichází do modré horou Francouz Faisal Lucin. Českou republiku Jan Soukup. Centimetrů, 98 kg na váze, Kakutogi Academy a Lana Gym pod trenérem Viktorem Petrlíkem. 20 zápasů, 15 vítězství, 5 KO a pouze 5 porážek. Více mistr světa Kyokushin Kai Karate, mistr Evropy a šampion Young Games. Jeden ze tří zástupců K1 z České republiky, v červeném rohu, za domácí, Jan Soukup! We'll be right back.
tady je v Duncan Baru. Pozbuďte ho, co jsou kupa, do druhého kola. Thank you.
zápas. Thank you.
pánové, celé to končí tak, jak jsme si přáli. Viníčku se stoupili na pásku. Co ty háky v prvním kole? Tak jsem si nepočítal, chtěl jsem nic kopat, ale prostě jak to rozkračoval, tak jsem se s ním pak začal přebíjet rukama, a už jsem měl nějaké síly na ty kopy. Byl jsem dobře připravený, ale trošku přemotivovaný a ručím do toho šel ze všech sil, takže já jsem musel taky zabrat, abych mu doroval. Tím pádem jsem se trošku, jak jsem říkal, vyklusal, ale ke konci jsem se kousnul zuby nechty a chtěl jsem to vytáhnout do vítězného konce. Chci poděkovat všem divákům, co přišli a podporovali mě v první rodině, sponzorům, teď si nespomenu na jméno, já to asi chápete, takže viděli jste to na plachtě, chcem si poděkovat, protože s tím přípravem by to nešlo, musel jsem odjet do Běloruska a trošku jsem tam mátl, protože tady svůj gym, ještě do toho trénovat, soukromky a tak dále a tak dále. Nebudu se mnou vykecávat, děkuju všem. A na další partě, moc! Honza Soukup je nejlepší člověk na rozhovory, tomu dáte příležitost a už nemáte šanci se na ní zeptat. Honza Soukup vítězí na Noci válečníků číslo 9. Mé jméno Honzí Novotný, díky, jste přišli, byli jste opět skvělé publikum. A někdy příště nakladně zase nashledanou nejpozději v květnu 2.15. Hezké svátky a mějte se krásně. Díky, nashled.